Capital Punishment je hra na Amigu. Je to hra na přání od hráče Petiu, tady. A pozor, ta hra, je to AGA hra, ani nevím z jakého roku, to teďka nezjistím, ale to tam bude napsané, z nějakého novějšího. Nespouštím to z disket, ale spouštím to z obrazu harddisku, takže snad to půjde. A hlavně to má 20 mega. Takže tam čekám nějaký dvouhodinový video minimálně. Ne, počkat, já jsem nezapnul obraz. Já nemám myš. On mi to nechce pustit myš, ten emulátor, už je to dobrý. Tak, ještě moment. Tak. To spustím a je to. Hmm. 96. Jsem si jenom přečet rok. Dobře, tak jdeme dál. Clickboom. To byla dobrá firma. A dobrý název. Capital Punishment. Mohl by to být kapitán. A hele. No, moc dlouhý video to nebylo, no. Jako 2 hodiny to úplně nebyly, ale dobrý. A já myslím, že je to nějaká bojovka proti sobě. Pro jednoho. Typ hry epická. Nebo hráč proti Amize. Cože? Boss proti Amize. No, netuším. Turnaj, liga, ježiš, tady je voleb. Necháme to epický, to vypadá dobře. Tak, start. Tady máme obtížnost trénink. Normál nebo trénink, dáme si trénink. Zvuky, to jsou muzika nebo zvuky, takže samozřejmě zvuky. Bojovníci, co? Jako, umřou, jo, nebo co? Jo, umřou asi. Screen limit. Nevíme, žádný limit nebude, replay necháme, jo. Další nějaký speciality, originál nebo custom. Nějaký přetočení nebo co, když je po mně. Přehození, když jsem omráčený. Určitě to bude ono. Přesnost, lehká. Jestli je to načasné, takže to bude vždycky do smrti. Energie, zmixovaná sakra, tady je voleb. Zachránění, pasti. No, tak já vůbec ani nevím, jestli je to opravdu bojovka jeden proti jednomu, anebo jestli se jde furt dál. Se ale hned dozvíme. Já myslím, že je to proti sobě. Já jsem si asi vybíral postavu. Tak jsem si ji vybral, no. Co to je? Proč to blikalo? Takže jdu na Nejdu na to, tak asi proto to blikalo. Sakra. Tak to nebude tak hladký. Co s tím? Co když dám restart? To asi nezabere, co? Hele, počkat. Já tady chci něco dělat. Přeskočit. Asi nechci, no. Asi jsem neměl tak dlouho tam laborovat. A já možná navolím jinou Amigu. Já jsem tam dal nějakou Fastram. 12 stovku. Lepší. Takže možná proto to nejde. Jdeme dál, tohle nepotřebuju už vidět. Měl jsem tam zaškrtnout to přeskočení. Potřebuji vidět, jestli to půjde. Start, start. A tady si vybírám postavu, jasný. Taky by mi to mohlo napsat. Co to je? Aha, to je všechno. Takže 1, 2, 3, 4 postavy. No tak já si stejně vyberu na začátek tu první. A teď to zase spadne, že jo? Budu muset ladit. Jestli to zabliká, no jo, tak to je špatný. To je špatný rychle, dokud to nepadá. Zabliká. Hele, ono to jde. O, takový stíny, cože? Už hraju tak rychle, ani to se to neodpočítalo. Je, tamhle krev? To je asi moje.
Já jsem odešel úplně za obraz. Čekat. Jau. Sakra, nech toho. Jste za obludu. On má delší nohy, to neplatí. A sakra. Tady proti mě hraje i zeď. A myslel, že mě žere. On jenom řval. Replay. Aha. No, jako nic moc, no. On jenom máchnul a jsem se náhodou napích. To jsem nehrál dlouho teda. To, že je obtížnost trénink, tohle. Co má být? Nějaký outro nebo co? Změnilo to barvu. Spíš to ztratilo barvu. Nechybí tam nějaký titulky, nemám to nějaký poškozený. Já mám takový dojem, že je to nějaký takový porouchaný celý. Trošku. A hlavní problém je v tom, že já na to nevidím, protože jsem daleko. Tak. Takže epická hra, dáme se ještě jednou. Beru si tohodle. Radši bych to spustil s nějakou jinou konfigurací, tohle se mi nějak nezdá. Já nemám žádný chmaty. Čekáte, skákání. Au. Ale zase dobrý. Počkat, tady budou ty bodáky, tam nechci bejt. No a jsem tam zase, no. Já už se řežu, až zjistím, jak na to. Ten replay musím vypnout. Tady budu furt ukázaný, jak... No protože já jsem tam byl omámený, že jo, jsem se nemohl bránit. No dobře, tohle je asi můj rob, postavili na můj počest. Musím si tady navolit správný volby teďka. Takže... Start. Potom replay vypnout, už jsme viděli, screen limit. Jo, to asi jestli můžu chodit za ten obraz, anebo jestli mě to drží vevnitř. Tak já to zkusím zapnout. Protože to bylo docela takový divný, že vylezu úplně z obrazu pryč. Ale zase to asi lepší, že můžu utíct dál, no, tak uvidíme. No, tohle bych mohl nechat zatím, jak je. Tak. Dáme si tam tohodle. Ten bude pomalej. Musím seřezat tady toho v těch stokách. Já bych radši, aby to spadlo, abych to spustil znovu nějakou jinou konfigurací a takhle to neblikalo. Nevím, jestli to úplně má být. Ale já furt můžu za ten obraz. Čekat, co když takhle skopu. Já bych potřeboval aspoň vědět, jak se kreje. No to je, tady nestínu vůbec nic, on mě tam napíchne. Prostě bydlím na té zdi. Tamhle nahoře ani si nestínu všimnout, tam mám nějaký ukazatele, ještě dva. Jediný, co si všimnu, té životnosti, která mi hned zmizí, no. Já to snad budu muset dát pro dva, abych si to nacvičil, co, čím vůbec dělá. Co kdybych si tady dal jiný typ hry? Jaký je v tom rozdíl? Epická je určitě, že epicky umřu hned. Namísto jako proti Amize. Ženskou si vemu. No hele, jsem jinde. A taky to bliká. Je divný. No tady mě zase uškvaří na té elektrice, ne? Tu víš, že jo? A tamhle nahoře je nějaká jiná životnost teďka. Já žiju ještě. Mám nějaký bičík. Ježiš, on mě škvaří na druhé straně. Mě uškvařil. Jasně, takže to máme asi společnou tu životnost a musíme ho přetlačit na druhou stranu. Pokračuju dál? Nebo ne? Vypadalo, že jo? Ne. Aha, tak to bylo všechno. A tak taky ne. Tak tohle nevím, co je, tak to zkusím. Replay. Pose size. Velikost pose.
Nějaká pouza, jo. 3, 4, 5, 6. Máme si 6, ať to za něco stojí. Ať je to, co je to. Scéna náhodná. Továrna, ty stoky, nebo náhodná. To jsou jako dvě, jo. To ne. To asi nemám odemčený. Tak si dáme náhodnou. A to si všechno zkusíme. Koho si teďka vemu? Nejvíc se mi líbil asi tenhle. A já si jich vybírám víc? Nebo... jsem si jich vybral nějak moc. Nebo nějaký speciální mod teďka. Ježíš, já budu hrát sám proti sobě, ne? Akorát, že... takže vyhraju. No. Čekat, počkat, ježiš. Hezky. No, takhle se kryjou. Čekat. Ještě vidět, jak jsem to udělal, jak jsem udělal to krytí, kruci. Já si chci krejt, on mi tady útočí. Tak, máš to? Jo, takže... ale nevím, proč utíkám za obraz, když jsem to vypnul. Všichni nahoru, dozadu je hvězda. Au. Co je? Hele, dejchá. Jsou nakop do hlavy hezky. Ne, neskákej tam, tak. Já to jsem mu vlez přímo do nohy. Ježíš, teď dejchám já. Už jsem uměl na lopatě. Jsme se sejmuli oba. Do prčice, já jsem nechtěl tu hvězdu. Takhle jsem chtěl hned. Ono mi to nekoplo. Tak. A, dejcháš? Sakra, on se rozdejchal. Au, teďka já ne, au. Podběrák. Jak to, že dejchám znova? Ne, tady jsou bodáky, tady nechci bejt. Ježíš, on mi furt dejchá, ten můj blb. No konečně nějaký von, trošku se zadejchá. Ne, já budu asi brzo tuhej. Tak se to splnilo okamžitě, jak jsem to řekl. No. Ale žil jsem chvíli. Naučil jsem se hvězdu dozadu. A trošku tak jako to skákání. Továrna. Tak se ukáž. Nebo neukazují se. Tak, čekej, počkej. Jau! Přehozeno a teďka já bych ho tam chtěl. No, paráda. Smaží se. Moc mu to teda neubral. A, padej znova, tak. Odpadni tam. Ježíš, já jsem ho přehodil na druhou stranu, to jsem nechtěl. Teď mě tady bude smažit, no, když to říkám. Tam jezdí hák, já bych ho na něj chtěl posadit. Určitě jde. Teď jsem ho seřezal. Já se nevidím. No, už se vidím, už jsem zase doma, no. Tak, teď je tam on, ať si to taky vyzkouší. Ne, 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 ne. No, dobře, když oba, tak dobře. Oba jsme se omráčili. Jak to, že já dejchám díl sakra? No, už se zase smažím. Tady u kopu. Zkusím taktiku jednoho chmatu. Sakra, my jsme v sobě. Ha. Já ho zabil. Já ho sejmul parchanta jednoho. Ugriloval jsem ho, ať vidí, jaký to je. Co to je? Proti pěstovce, jo? Sám sebe zmlátím. Co to má být? Ježíši Maria, toho ne. Au. Já tam nechci viset. Jo, mám dlouhou nohu moc. Se na něj vůbec nedostanu. Co to je za potvoru? Všechny životnosti mi dal dolů. No, teďka mám jinýho postaváka. Jsem to neumím. Počkat. Počkat, tak
takhle se kreju dozadu, šikmo dolů. Ale nemůžu útočit. Takže se musím takhle. Musím nějak takticky na ní. No, málo, ale. Tak, vykreju. Zbiju. Jak to, krucina. On měl ale nataženou držku, řval. A já jsem ho do ní nemohl praštit. A už jsem trošku přežil. To je teďka jenom renonc, že mi to vyměnili tu postavu, za tamtu už jsem to uměl. Jsem uměl držet dolů a mačkat. No a teď mám ještě tohohle, no tak to už vůbec nevím. Nebych se potřeboval dostat do dalšího prostředí, jestli tam je, tam určitě musí být. No, ale to se asi tady nedostanu, že tady bude konečná. A ještě by mě zajímalo, jak se kreju, když jsem... Co jsem to provedl? Teď dělám všechny chmaty. No, tohle umím. Otoč se. A seřezej ho, tak, seřezej ho. Ježiši, tenhle je hrozně pomalej. On jen si to zasloužil tam pověsit. Ale jednou jsem vyhrál. No, ženská, tak to vlastně nemám šanci. Bude sice rychlejší určitě. Ale vůbec nevím, jako co s ním. Vykryl jsem to. Au. Ne, znamená... Počkat. Jo, takhle. On se to kreje jenom, když dám šikmo dolů. Ale i když jsem... Když stojím a dám šikmo dolů, tak ona se kreje nahoře. A když jsem dole a dám šikmo dolů, tak se kreje dole. Zajímavý. Ježíš zrovna se tady vydechává, když on nastavoval tu držku. Čekat, když budu... Čekat, držím a dolů. Tak mlátím bičíkem. Jo. Aha, umím jeden chmat. Pojď, dostaneš. To jsem nechtěl úplně, ale taky dobrý. Au. Tak to bylo rychlý, no. Tady se člověk nerozkouká, tady u toho. A já ho stejně seřežu jednou. Teď si musím brát furt jednu postavu. I když tenhle bič taky nebyl úplně blbej, když to nikam nedošáhlo. Na, zase něco použitelného. No, a nevyšlo ti to, co? No, co uděláš teď? Au. Je to. Více kreju? No já jsem se celou dobu jenom kryl. Ono to nefungovalo. A když se zvednu ze země a od začátku se kreju, tak on se nekreje. No dobře, tak to je další poznatek. No tak co je tam dál? Turnaj a liga. Máme turnaj. To asi nebude se moc lišit. Ale tady to je divný, že jsou tady jenom dvě ty prostředí. Se mi nějak nechce zdát. Ne, ježíš, já vždycky zapomenu, že je tohle to vůbec to vybírání ty postavy. Jsem dával jenom zpátky. Já jsem furt zvyklý ještě snad z Mortal Kombatu, že když... Au. O, co mu přehodilo, to jsem ani nemačkal. Že když jenom držím... Já mě bije na zemi. Že když jenom držím od něj, takže se kreju. A tady to tak není. Tak, to jsi nečekal. Čekal ani já. No, teď jsem to chtěl zopakovat a on už mi to nenechal. Tak ty máš podběrák. Jak to, že on... Tohle je vždycky taková nespravedlnost. Když oba letíme s nataženou nohou proti sobě. A sejme to mě jenom. A proč je to tady napůl už vymlácený? Jo, to oni jako hráli. A já jsem zhebnul. Takže teď už hraje jenom počítač proti počítači. To mi bude ukazovat, jo. Nebude. Já jsem si to myslel.
Takže turnaj je normální a docela krátký. A liga, jak se liší liga. Teď si vyberu toho svýho. Tamhle jsou nějaký dvě příšery. Tu druhou asi nikdy neuvidím. No, tohle už jsem jednou se smažil, takže ho se smažím znova. Možná. Kdyby mě nechal chvíli vydechnout, já už umím krejtce, vjezdu dozadu, tady nějaký ten výskok. Takže mi přijde, že mi to ten výskok nedělá úplně vždycky, když chci. Ne, já už jsem nechtěl skákat, já jsem chtěl dělat tohle, to sakra, vykrej se. Sakra, vstávej, uteč, dělej něco, ježišmarja. Aha, už jsem mrtvej, no. Dobrý, no, tak teď už nevstanu, no. Tak do rohu se dostat nechci. Kolo 2. To bude horší. Tenhle už je splašený proti mně. Já zase se kreju tím jenom, že jdu. No. Tak co? Nesmím se obát. Musím ho tady seřezat. Au. Au. No, konečně nějaká spravedlnost. Jej, seřežeš ho. Já jsem letěl první. Tak. Hezky hlavička. He. Toho nemůžu seřezat. Má hrozně moc životnosti. Jednou do mě praští. Teď budu dejchat. Ne, on dejchal, hele. Nespravedlnost, teď budu dejchat já. Furt nedejchám. Už mám malý životnosti, ty malý. To bude asi brzo zlý. Tady mohl takhle nějak dořezat. Proč jsem ho omylem přehodil, jsem nechtěl úplně. Jak mi vycházejí ty kopy. Dejchá. Do prčic, no, teď jsem to zmrvil. Nemůže na mě došáhnout, blbec. Au, sakra. Tak jsem vrátil životnost do půlky, jak byla na začátku. Au. Ne, tohle bude špatný. To je zajímavý. Jak to, že já dejchám díl do prčic? To bude asi ta životnost dole? A to je blbost. Ale žil jsem dlouho, no. Fialová ženská. Mění v oblečky. Tak se budu držet tady v prostředku. Au. Ona mlátí mě nějak dopředu tím bičem. Čekal, že jí to skopne. Proč jí to neskoplo, sakra? No, jasně. No, aspoň něco. No, tak teď to je blbý. Jak to, že mě to hned napíchne, když jsem měl ještě životnost dost? Co to je? Co to je za postoj? Hmm. No, zase tahle pěsťovka, to je zase ten mamlas. Ale teďka já ho nemusím porazit a uvidím toho druhýho možná. Protože tady se střídají všichni, nebudu skákat a stejně mi to vyskočilo. Se rozhodl, do držky mu jde. On s ní hryže, já myslel, že jenom řve. Lehni. No, nečekal, co, že umím takový chmat. Asi čekal. To je po mně. To je nějaký nespravedlivý, on si do mě dvakrát bouchne a je po mně. A teďka tam bude ten poslední. Jsem na něj zvědavý, co to bude zač. Bude ten samej, ne? Snad ne.
Aj, aj, aj. Vypadá nebezpečnějíc. Ale schytal to, nějaký kopytnace. Pec. Tady se řežu, já jsem ho sem chytil. Já jsem ho se řezal, parchám ta jednoho. O. Heh. No, já jsem zvyklý na ty těžký nepřátelé, no. Ty slabí, ty mi nejdou, to je jak v šachách, no. Takže jsem vyhrál. Liga, Epic, abych dal ten Epic, abych spíš dal ten turnaj, jenže ten nemám šanci vyhrát nikdy, ale ještě to zkusím, ten turnaj. Čím bych si to tady usnadnil vlastně, trénink, no. Ještě normál asi budu dávat, no. Nejsem blázen. Bojovníci, tohle je podle mě to omdlívání, to dechání. Bych tam asi nechal. No, možná to pro mě není dobrý. Že já než to využiju, tak on mě seřeže. Když se to stane mně. Ale nechám to tam. Tohle nějak nefunguje, nebo to dělá něco jiného. Protože já fakt můžu chodit za obraz. Tohle jsem VIP. Scéna náhodná. Takže tam opravdu jsou jenom dvě prostředí. Jo. No, divný. A tady... Přesnost, lehká, realistická. Jo, nebude ta realistická pro mě lepší. Zkusíme realistickou. Čas. To nevím. Zkusíme tam dát minutu. Energie. Mixnutá. Plane, dám si plane. S nějakou normální. Pasti. To bude to, kam mě furt nabudává. Ale mě by zajímal ten hák, takže já to tam nechám. Což znamená, že já bych si sem dal továrnu, jestli půjde pověsit na hák. Třeba tam aspoň někdo pověsí mě, jestli to jde. Teď si vemu tohodle. Není tady někdo novej. Teď to tam psalo, player select. No tak předtím jsem to buď neviděl, nebo ne. Ale oni se řezali hned toho kopytnatce nahoře. Ale dole ten horší přežil. Ne, s tím horším. Jak to, že ten dole ne to? Jo, protože teďka hraju já. Já myslel, že budou vyřízený všichni počítače. A já budu hrát ten poslední. Ale evidentně ne. Nebo počkat. To jsem já teda. Tamhle to nejsem já, ten předposlední dole. Tak to nechápu. No chápu to. To jsou jenom tři zápasy, jo. Aha. Dobře. No takže já to musím odehrát a až potom bude hrát ta příšera pode mnou. Ježiši, co děláš? Neblbni zase. No, takže když jdu od něj a zmáčknu, tak on udělá takovýhle dvojkop. No, přibližující kop. Ale tady je hák, nechceš na něj. Tady bych takhle opakoval tenhle ten kop. Proč jít dělej, teď on dejchal. No to nevyšlo, to nevyšlo, nevyšlo to. Proč asi umřu. No, my jsme se tam nějak zasekli na jednom místě. Samozřejmě jsem v tom z toho vyšel hůř já. No, a oni si to veselé dohráli beze mě. No. Tak takhle by to nešlo. To byly jenom takový menší chyby, ale to se opraví. Doufám, že všechno zůstane nastavené tak, jak bylo. Jo, ta přesnost realistická. Ale aspoň se nemusím přetlačovat s tou energií, což zase na druhou stranu je to lepší nebo je to horší, když má každý svůj. Tak nevím, jestli je to lepší. Je to jiný.
No, takže teď já hraju jako druhý. Aspoň toho prvního musím sejmout jednou, abych se dostal dál. Teď umím tenhle rychlej přibližovací kop. Ten není dobrý, ale na blízko zase. Jak to, že to nesimuluje? To je ta realistická věc. Tu musím vypnout. To ne, teda. To hraje proti mně. Určitě, že jsem ho kopnul až za něj, tak ho to netrefilo. To ne, vypínám. Tak. Zkusíme mixovaná energie, co je, jestli to je ta jedna. A potom ještě tohle. Mixovaná bude asi, že jsou zmixovaný do jedny, že jo? Budu hrát sám proti sobě. Jak to vypadá, ta energie? To je ono. Nebudeš mě řezat. Já jsem letěl první. Co se tohle za podvody? Hezký podběrák. Jak to, že mi to někdy dává podběrák? Já dám dolů a zmáčknu. A ono mu to dalo pěkný podběrák, ale když to zkouším znova, tak dává kopačku. Takže tohle byla mixovaná energie a teďka tak of war, nebo co? Károu první dokonce. Proti nějakému ninjovi. Bude asi taky ten první. Ježišmarja, to je někdo úplně jiný. Teď budu skákat. A skočím mu přímo do tého natažený nohy. Au. Ne, už to tady vytáhli. Co kdybych ho tam nahodil teďka já? To by mohlo jít, ne? Kdybych byl na druhé straně, ono to vyjelo. A já nějakou náhodou ho na to napích. A jestli by ho to zabilo úplně? By mělo. Že bych udělal takovou taktiku, že si nechám ubrat a pak ho zabiju. Ale co je tohle teda, tak to nevím. To je zase spojená životnost. Nebo já jsem se na to ani nestihl pořádně podívat, teda, ale... A hlavně, kde se tam vzal ten nový nepřítel, co to mělo znamenat? Teď je tam tamhle taky jednou. Už tam není, ono se řezalo. No zase spojený životnost. Ježíš, tenhle ten kobylník. No mě odhodil až tam. Čekat, já jsem ho. Předtím jsem ho nějak... Já jsem se napích. To jsem celou dobu chtěl. Já jsem se tam napích dobrovolně, ale... Já myslel, že mě tam on musí napíchnout. Zajímavý. No, ale jde to. Já to tušil, že to půjde. Sice jsem čekal, že mě tam hodí von, tak když byl neschopný, tak jsem to musel zařídit sám. No. Takže tohle nevím, není to jenom s tím, že potom vyjedou ty bodáky, ty asi vyjedou vždycky. Nebo že se tam můžu napíchnout, protože určitě, když mám plnou životnost, tak se tam napíchnout nemůžu. Ty bodáky tam nejsou a tady na ten hák to určitě nejde. Ale až když mám málo. Co to bylo? Nebyl tam ten ninja náhodou zase? To ví, že tam byl. A trošku mi tady nevyhovuje jedna věc. A to je, když skočím na druhou stranu. Jasně, ještě meč si na mě vem, jasně. Kvičí ty. Počkej, jsi v kraji. Tě tady uzabijím tě. Tak, a ještě ho uškvařím. Já jsem vyhrál. Uha.
že když skočíme na jedno místo, ne, když já skočím za něj, tak se okamžitě neotočím zpátky. Ježíši, tohodle smrťáka mi tam dali, no tak to nemám šanci. Přeskoč mě. Jdi takhle ke kraji, jo, já tě pak umlátím, jestli to půjde. Můžeme se takhle domluvit, jo. Takhle to asi nevíde. A to je moc tuhej. No já se nedostanu ani za něj nic. Má hrozně dlouhý nohy a hrozně moc mi ubírá. Ale že vyhrál ten Indián. A tohle je takový rychlej turnaj, kde bych mohl se někam dostat, kdybych aspoň někoho dokázal porazit. Co bych tady mohl, jako pasti bych mohl vypnout, protože já je na ně stejně nehodím. Minuta, 3 minuty, ne, čas. A to laky vypnu. Čím bych si to mohl ještě zlehčit. Screen limit. To si necháme. To asi vypnu úplně. Takže myslím si teda, že to bude to, že se tam potom zadejchám, nebo se zpamatovávám. Ale obtížnosti radši zvyšovat nebudu. Není tady ninja, že bych si ho teďka už mohl vzít? No není. No samozřejmě tamhle ten mršák tam žije. A teď je tady ten kopytnatec. Vypadá nebezpečně. No, už jsem ho dvakrát zabil. Au. Jak to, když tady nemají být pasti? No to je asi ten hák. Ne, ten hák je tady taky. No, jazyk ještě. Oni mají meče, jazyky. Já nemám nic. Jak to, že dejchám? To jsem taky vypnul. To vůbec nefunguje. No, jasně. Tak to nebude ono. Tak to bude asi ta... Jo, protože tam se bude hrát na nějakou únavu. To je určitě tohle. Na tohle přehození, když mám únavu. Tam jsou ty dva ukazatele a jedno z nich bude určitě únava. A proto někdy nemůžu dělat nějaký útoky, protože jsem unavený. Ale to mám teď vypnutý. Ale tohle jsem si myslel, že je to vomdlení. A to není. Protože jsem tam vomdlíval. Pasti jsem vypnul. Stejně mě tam grillujou. Tak schválně, teďka se podívám, až umřu, jestli mám ubranou nějakou tu malou energii. Tu spodní se myslím, se teďka neubývá. No, on mě odkopne od prostředka až úplně nakonec. Potřeboval... No, ne po mně. No, ubývá taky. Já bych potřeboval se dostat za něj. Nebo nějak odkopnout, jenže se nedá. Abych ho dostal ke zdi, tam jde umlátit potom. No ještě jednou dám turnaj a pak dám jiný ten, i když vám mi to asi moc nepomůže. Ještě jednou si vemu tohohle a pak ještě vyzkouším ostatní. Oni mi ho tam budou dávat furt. Opravdu nevím, jak na něj teda. Tentokrát jsem to udělal úmyslně. Já mám furt zafixováno, že se krétím, že dávám dozadu. Tak já dávám dozadu. Jako v Mortal Kombatu. A on mě sejme. To jenom kvůli tomu prohrávám. Kdyby se takhle kryl, nejde to někde nastavit. Asi nejde. Joystick port 2. Choose your warrior.
Když si vezmu zase někoho jiného, tak nebudu umět ani nic. Teďka aspoň umím se přiblížit skopem. Skočit skopem. A udělat hvězdu dozadu, což teda nepoužívám moc. Když oni do mě kopnou a já tam doletím, tak proč bych to používal? To jsi nečekal, co? Já teda taky ne. A co proti tomuhle mám dělat? Tak já k němu jedu, takovou dálku. Si natáhne pěstičku. Tenhle je nějaký splašený? Musím si vzít někoho jiného. Ale teda nevím koho. Protože tady máme. No to je on? Ale když ho mám já, tak splašený není. No tenhle je dobrý, akorát že nevím. Tohle má dobrý bič. Zkusím teda tohle, no ale nevím teda, jestli bude jaký takhle splašený, když ho mám já. Myslím si, že ne, že je mnohem pomalejší. Ježiši, takhle si to ani nevyzkouším. No, jak se k němu mám dostat? Hezky, takový podběrák. Tady není ani čas? Jak to, že tady není čas? No, co uděláš, co? Teď nevíš, když nic nedělám, tak nevíš, co dělat, no. Protože všechno, co děláš, závisí na tom, co udělám já, že jo? On když se zvedne, tak než něco udělá, potřebuji hnedka mlátit. No, on to všechno vyhrál. No všechno, 3 zápasy. Tak jako nebyl úplně špatný, co bych tady ještě přepnul? Zkusím ten screen limit zase vypnout. Si tam uvidím nějakou velkou změnu. No tohle nechci, ale tak zkusím to. Proč mi tam dávají furt tyhle obludy? Normální lidi mi tam dejte. No, tak tohle je místo toho kopání, to je prostě dozadu a zmáčknou. To bych mohl párkrát zopáknout. Já ho mě volíznul. No vlastně. Já jsem ještě žil. Aha, víc jsem měl 0. A tamhle ten červený, to je ženská, jo. No, nevím, teda nevypadá moc ženský, ale kdo by to byl jiný? Ten ninja. Ale musí ženskou, abych viděl, jestli to byla ona. Asi jo. Škoda, myslel jsem si, že to bude zase nějaká nová postava. Nějaký další ninja. No. Já nechtěl ninju, ježiši Maria, člověk tady něco řekne, hned se to splní. Ale furt lepší než tam ten... Žiju, já ještě žiju. Už ne. Když já se přes něj vůbec nedostanu, já bych ho potřeboval přeskočit a pak na něj útočit, abych ho poslal do té elektriky a ani se vůbec nedá. On se nenechá. Schválně, můj jediný cíl teďka bude ho přeskočit a obejít z druhé strany. Takže koho jsem ještě neměl. Tak jsem ještě ženskou, jsem si vzal málokrát. No tohle vůbec nepřeskočím. Co ona vůbec dělá?
když dám dozadu a zmáčknu. Něco? No a tohle, že odskočím za obraz a vůbec nevidím. Hele, teď byl u kraje, sakra, mohl jsem ho dodělat možná. Já jsem ho chtěl seřezat, ale už jsem tam zase ugrilovaný. Tak nevím, já musím zapnout ty pasti, protože nevím, co to vypíná, když to nevypíná tady tu elektriku a podobně. Tak to nejsou ty pasti, já myslím, že jo. Že jsou pasti tady. Tak dáme jo. Možná bude lepší ta mixovaná energie, protože to mi dá chvíli víc času. A když já ho potom nějak dokážu... Dáme to víc času, jo? To mi vlastně přidává energii, když já ho biju. Takže mi to přidá čas a když ho potom stihnu někde přitlačit ke zdi, tak pak ho už dodělám. Tak to už je mi jedno, že má víc. A tohle teda... Nevím, co je, ale je to zatím vyplý. Tak to nechám vyplý, uvidím. Teď nějak to vypadalo, že to konečně zabralo a už se tam nikdy nemotám. A nebo to jenom nestihnu. Dvě ženský proti sobě. Bude zajímavý. Ale teďka víme, že vyhraje ženská. Jak to, že to neto? Já nevím, jak ona dělá ten bičík. Protože ona dává pěsťovku. Já mám šikmo nohu, tak jenom občas. A předtím dělala bič, když dám dolů a zmáčku. To je nějaký, já nevím. A čemu jsou ty dvě malé energie, to asi nezjistím. No, dám si tam jiný mod, protože tohle nejde. Liga, to si nedáme. Dáme si Epic. Tak. Záchrana. Něco mě může zachránit. To taky nevím. Tady nejde zapnout čas. Já nevím, koho si vzít. Tohle jsem měl málokrát. Že já nechci opakovat furt jednu věc dokola, ale oni mě nenechají nic jiného vyzkoušet. Ježiši Mariano, tak já mám útok, že hlavou jdu proti němu. On mě do té hlavy kopne, no. Tak. To jsem si zahrál teda opravdu, no. Že mě tam vždycky napíchne takhle dole. Asi vždycky vyjde takhle blbě. No tohle je nějaký speciální, tady by bylo to dvouhodinový video, určitě bych vyhrál. A prd. Epic, to chci, tam chci vyhrát. Jak bych si to tady načítoval nějak. To asi nějak nenačítuju, sakra. No. Musí svýho. A hlavně toho nepřítele nechci tady tu opici zelenou. Ježiši Maria, čemu nerozumíte? Chci přeskočit. Chci ho přeskočit. Jediný, co chci ho přeskočit. Teď jsem se jenom kryl. No nejde. No ale tohle, když na něj používám já, tak on taky nemůže nic dělat. Ale na mě by to používat neměl. Raz, dva, tři, čtyři, pět prstů má. Já chci vidět další obrázek, dejte mi tam... Počkat, jsem bojoval i na začátku s touhle obludou. Tady v tom epiku, nebo je to nějaký náhodný? Asi jo. Ale tu v životě neporazím. Počkat, já bych zkusil ještě tohodle.
A to zase se proti němu rozjedu hlavou a on mě do ní kopne, no tak co mu mám na to říct? No, tohle v životě jsem ještě ani jednou jsem ho neporazil. No, to je útok taky tohleto. To nejde přece tohleto. Počkat. Já se na něco podívám, protože jsem něco viděl, když jsem tu hru spouštěl. Tam bylo něco jako cheats. General tips. Nezapomeň nastavit obtížnost na normál v Epic módu. Praktic končí za třema levelama. To bych musel porazit aspoň toho prvního. Takže ještě takhle to je, takže já hraju na trénink. A kdyby se mi náhodou zadařilo a zabil jsem tři, tak by byl konec. Protože si to mám dát na těžší. No, počkat, počkat. Každý úder nepřítele bere jiný množství energie. Do hlavy bere nejvíc, do břicha míň a do noh nejmíň. Zajímavý. A když ho budu mlátit do noh, tak mi to nesnižuje staminu. Takže někde máme nějakou staminu. Jeden z těch dvou ukazatelů malých asi. To já vůbec ani nestíhám sledovat. Já ani nestíhám sledovat nic, protože jsem hned napíchnutý na těch bodácích. Blok zastavuje energii, ale ne staminu. Jasně, že já to blokuju, on mi bere staminu, ale nebere mi životnost. A vždycky sleduj naší staminu, svoji i jeho. Pokud stamina je nízká, head stamina, hlavová stamina, to má staminu na hlavě a na nohou, nebo co, tak měř na hlavu a bude omámený. Jo, já ho omráčím. Aha. No to bych musel, já jsem rád, že vůbec žiju. Ne, že vůbec se trefím, ale že vůbec chvíli žiju. Takže když budu mlátit do hlavy, tak on potom bude omráčený. A když co? Potom ho mlaď do břicha, tam uděláš zranění a možná hned potom bude omámený ze břicha. Aha. Takže to asi jsou. Takže když ho mlátím do hlavy, tak on se začne motat a potom ho mlátit do břicha a bude se motat jinak kvůli břichu. Každý zásah je 50% silnější, když je nepřítel ve vzduchu, jenže on má delší nohy. Každý zásah je dvakrát silnější, když je nepřítel omráčený. A nejsilnější zásah je uppercut. To je asi podběrák. A měl bys to používat na ty, co jsou omráčený. Co nejvíc, jak je možný. Jakmile je nepřítel na zemi, tak ho kopej, co nejvíc můžeš, do hlavy nejlíp. Vůbec se mi ani nikdy nestalo, že bych to stihl. Tomu se bere nejvíc energie. Používej tlačítko a dopředu dolů, takže šikmo dolů k němu. Nebo dolů, šikmo a dolů. Dolů, šikmo a dolů. Jaký komba? Dolů a šikmo dolů. No to zase. Ale pokud ho chceš opravdu zranit na zemi, vyber Korben a udělej válející speciálku. Co to sakra je? No nic, to nebudu všechno číst. Neskákej dozadu proti pasti. Protože jakýkoliv zásah nepřítele tě do ní pošle. A to bych. To je asi hák ta past, ale víc jich neznám teda. A když je nepřítel ve vzduchu, tak jakýkoliv zásah ho hodí na zem. Jenže on ten je ve vzduchu s nataženou nohou. To je ten problém. Speciálky a komba. Vyber si jakýkoliv nepřítele, bojovníka,
Zmáčkni třikrát. Nemusím to dělat rychle, ale musí to být třikrát bez hejbání. Možná něco udělá, jo. To je celý. To zkusím. Jenom třikrát zmáčknu, co to je za blbost. To já dám. Třikrát zmáčknu. Nesmím se hejbat, budem musí svýho. A nic to neudělá. Počkat, ale tam ještě něco k tomu. Speciálky a komba jsou teď nastaveny. A musíš si vybrat jednu ze čtyř směrů. Nahoru, dolů, doleva, doprava. Abys to dokončil. Takže třikrát zmáčknu a pak dolů třeba. Korben. Já nevím, kdo jsem, ale jsem Korben. Asi ne. Uvidíme. Takže třikrát a někam. Mě nenechá, ale. Na dva, tři. Co to bylo? To bylo ono. Asi jo. Dělám kombo. Dvakrát to kopne. A teď to kopne dolů, do břicha, do... No jako nějaký komba to dělá. Tohle třikrát a doleva udělalo kop do nohy, kop do břicha, kop do hlavy. Akorát, že on mi odpověděl tím, že mě napích na zeď. Mám zase myš. Dejte mi myš. Se mi odkází asi tlačítko. Už jsem tisíckrát opravoval tuhle myš. Čínský spínače asi nebudou úplně nejlepší na opravu. Tak, falešný omdlení. Tvůj nepřítel tě trefil a letíš vzduchem. To se mi stává často. Zmáčkni tlačítko. Pětkrát. Nebo víckrát během toho, co jsi ve vzduchu. Tvůj bojovník vstane a bude na nohou. A omdlenej. Cože? Zkusím. To nechci stejně. Určitě poletím, takže to vyzkouším. Nebo já můžu vlastně vylítnout, když to asi nevím, jestli, když letím já. Jo, ale to je, když hraju jenom proti nějakému živému hráči, že to můžu nějak... Jo, takhle! Jo, už to chápu. On mě vyhodí do vzduchu. Já rychle pětkrát zmáčknu, dopadnu a budu se motat, jenže já se nebudu ve skutečnosti motat. To je právě ten fake. Jenom abych ho nalákal, on přijde a pak mu jí plácnu hned. No takže proti počítači je to na prd. Jasně, tahle technika je hlavně využívaná v hře dvou hráčů. No, já to zkusím. A to asi on mě musí kopnout. Kopni mě, sakra. Nějaký blbej, on teďka ještě naschvál i umře, ne? Hele. Ty jsi blbej. Teď, když chci zkoušet zrovna dělat tady falešný vomdlení, když mi je to k ničemu, tak on se nechá zabít. Temple, cože? Kde to jsem? Jsem někde jinde. Ooooo. Au. Teď jsem sakra zapomněl, že chci tady to zkoušet. To není falešný tohle. To nebylo falešný. No, tak to jsem si to vyzkoušel. Ale nový prostředí pěkný. Kde se to tam vzalo? Jo, já jsem vlastně vyhrál tenhle Epic mod, tak se tam děje něco novýho. Aha. No tak tohle teda je naprd. Potřebuji pořádný cheaty a ne tohle to. Tady jsou cheaty. Ježišmarja. Dvakrát silnější postava a výdržnější. O. To jo, to chci. Takže když si budu vybírat bojovníka, jdeme na to. Zmáčkni pomalu tuhle kombinaci. No jenže já nevím, kdo jsem. Korben, pak je Vakantanka, to bude ten indián. Pak Sarmon a Démona. Tak Démona víme. Vakantanka víme, asi. A Korben a Sarmon.
Tady není jméno. Corben, Sarmon, Vakantanka a Démona. Co z nich může být Corben? Corben Dallas. Corben a Sarmon. Nevím. No, zkusím. Takže mám dát Corben. Nahoru, dolů, nahoru, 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 dolů. O! Takže tohle je Corben. Jsem nějaký Hulk teďka. Ale toho jsem zrovna nechtěl. Ale anyway, uvidíme. Já jsem seřezal vlastně toho. Poprvý v životě úplně. Toho zeleňáka. Teď jsem zeleňák já. A víc zelený než on. Ale jak mi nic neudělal? Co je? Ale už mi dělá něco. To na něj asi nebude stačit. Já jsem furt omdletej. Ježíš, už vyjeli dráty. No, háky. No, jak se to sakra jmenuje. Bodáky. Dráty jsou v jiném prostředí s tou elektrikou. A háky jsou taky tam. A bodáky jsou tady. No. Tak to mi nepomohlo. Protože to byla blbá postava. Musím si načítovat tu druhou. A tady jako v tom epiku začínám hned tady s tou obludou hnusnou. Takhle. Takhle. A když dáme tohle, to je teda Sarmon. Nahoru, dolů, dolů, nahoru, nahoru, nahoru. Zmodral. A hele. A já si potom vyčaruju ninju. No, s tím mi to stejně nepůjde. Tak pojď, s tím aspoň umím nějaký chmat. Počkat. Au. Bych mohl nějaký ty komba na něj dělat. Hmm. No tak on mě tam napíchne, co s tím mám dělat. Já ani nepřeskočím. Kdybych ho tam přeskočil, jako tam napíchnu já, hotovo. Počkat. Já nevím, jestli ty speciálky tady má vůbec smysl na něj dělat. Protože to nemá smysl. Třikrát a někam, ale tady máme ještě toho... Počkat, počkat, počkat. Tady máme toho ninju. Ten běžně je dostupný normálně jenom jako, že za něj hraje počítač. Jasně, tady si ho můžu vyčarovat, no ale to jako mi nepřišel, že je nějak úplně extra nebezpečný. A speciální triky. V továrně, pokud jsi hráč 2 na pravou, nevím, tak jakmile začne boj, dej podběrák, a hnedka dostanu toho, kdo na mě skočil na hák. Jasný. No to nechci. Protože hák jede tam a já bych ho tam odbouchl. To je jenom načasovaný. Joystick s autofirem. Taky nemám. Kdykoliv se začnu motat, zapni autofire a budeš okamžitě pryč z toho. Probudí se z toho. Nemám autofire. A to jsou jenom triky, to mě nezajímá. A potřebuji cheaty pořádný, to už je konec cheatů. Bojovníci. Jakže se jmenuje ten můj? To je ten SSS. A tady je Démona. Počkat. Démona je nejslabší a nejkřehčí. Ale kompenzuje to tím dlouhým bičem. No, krátkej bič, dolů. Dolů spát, dolů. Počkej, ne. Zmáčknout zpátky a nahoru, jo. Jsem přece nedělal takový složitý a dělal to taky bič. Ale není to moc silný. To je krátkej bič, to jsem dělal. Dlouhej bič je zmáčknout a nahoru, když je nepřítel blízko. Aha. Jo, když je nepřítel daleko, tak ho to chytí za krk a přitáhne. No, no, tak to mě nezajímá. Corben. Dobrý proboj na zemi. Dobrý je třikrát zmáčknout a dolů. Třikrát zmáčknout a dolů zkusíme. Tohle by měl být Corben teda. Sarmon je nejrychlejší bojovník se skvělým kopem ve vzduchu. No. Jenže oni mají taky
kopy ve vzduchu a další nohy. Počkej, počkej. Třikrát zmáčknu a dolů. Aha. To je parchant. A aspoň se dostanu za něj. To by se dalo využít. Počkej, a co dělá za další chmaty? K němu? Od něj? Nahoru? Mhm. Já potřebuji od něj. Teď tam ty bodáky nebyly. Oni tam zrovna vyjeli, když on mě tam hodí, no tak to ne. Sarmon je nejrychlejší, dobře. Vakantanka je nejpomalejší, ale nejsilnější, no tak vypadalo. Ninja je smrtelně rychlej, hlavně když je v rohu. Asi nepřítel. Liga. Jo, tady máme popis těch všech módů, tak uvidíme. Liga znamená, že bojuju proti 6 soupeřům. Každý má 5 bojů. Bla, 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 bla. No. Turnaj. Dobrý pro 1 až 4 hráče. Je to rychlý a nepředvídatelný. Žádná speciální taktika. Epic mod. No, takže v epic módu se začíná ve stokách. První vetřelec je těžký, o tom není pochyb. No, to jsem to vím, no. Jsem porazil jednou, ani nevím jak. Pokud si vyberu démonů, nechci. Corbena, nechci. Aha, tady na... Jo, počkat, Sarmon a Vakantanka jsou trochu slabší proti Alienovi. Aha, takže já si mám vzít démonu, to nejslabší. A mám použít ten pitch. Zkusím. Tlačítko a nahoru. A nebo tlačítko nahoru a zpátky, takže šikmo zpátky. Takže si vemu démonu. Dobře, chtěli jste to? Se to ještě naučím. Tlačítko nahoru. A nebo šikmo zpátky. Tak pojď, vetřelče. Bojíš se, co? Radši jsi to nedal na čas. Ježíš, to jsem úplně nechtěl ani. Tak teď už jaze po mně. Jak to, že jsem teďka zheb? No já už se z toho nedostanu, z toho rohu prostě. To nejde. Démona sklabala. Corben. Dělej to samý, no. Vemu si Corbena. Zkusím zmáčknout a dopředu. Teda nevím, jestli mi úplně pomůže. To nic nedělá. No, nakopni ho. Ježišmarja, jsem byl poprvý v životě na druhé straně od bodáků. Jenže dostat se k němu, jak mu dát podběrák, to nejde. A pak tady máme teda temple. Což je teda hned po těch stokách, je ten temple. Proto jsem ho viděl, když jsem se tam jednou dostal. Potom... Tam jsou všelijaký. Potom je tam nějaký teacher. Nějaký učení. Nějaká školní třída nebo co. Potom nějaký hnízdo. Potom nějaký chamber. Midway. Approach. Master. Co to tady je? No. Tam jsou nějaký všelijaký věci. Jako puma. Nějaký netopér. Hád.
kutálející se vosnatý balón. No to neuvidím. Nikdy. Já jsem rád, že jsem viděl ten temple. Tohle si můžu zavřít. Můžu se snažit tady nějak ještě zabít aspoň toho vetřelce jednou. Bych viděl ještě jednou temple. Tohle by bylo teda asi dlouho na cvičení. Energie, no. A tímhle jsem ho měl zabít, jo. No počkat. Co kdybych, jestli tam jde zapnout čas, tam asi nejde. A já jenom se tam kutálel. A on by došel čas. To zkusím. Musím to nějak očítovat. A počkat, já si ještě mohl dát ten cheat na tu silnější sílu. Ale to mi je na nic, jo. To už jsme viděli. Úplně na nic. No, do prčice, já jsem potřeboval být ještě o centimetr u něj. Teď se budu motat, to je po mně. Jo, ono je po mně už rovnou, no jo. Lidi říkali pětkrát zmáčknout, a někam ne. To pětkrát zmáčknout a dolů. Nebo třikrát dokonce jenom. To byla možná ta chyba. Že by, když zmáčknul pětkrát, tak už to nešlo. Raz, dva, tři a dolů. Dejte mi ho. Sakra, ten čas jsem se chtěl podívat. Já nesmím tak rychle. On to vykryl, nebo co s tím provedl? To předtím nevykryl, když se předtím schovával vždycky. No, já jsem chtěl rychle umřít, abych si nastavil ten čas. Tohle nechci. Chci vidět další prostředí. Čas. No, to nejde do prčic. Abych si mohl dát tu větší výdrž, ale jako, to nemá význam. A teda poslechnu radu, vemu si démonů. Či dopředu. Ježišmarja, takový hezký útok tohle to je, jenže... No to jsem dolít až tam. A teď jsem se napích pěkně, jo, jak jsem přesně chtěl. Po celý dílce. Teď už to konečně, já ho to ještě naučím toho vetřelce, aby to dělal pořádně. No takový hezký útok s tím bičem, jenže právě to přitáhne toho nepřítele ke mně. Jo. Pak tam mám akorát ty krátký. Ale skoro bych ho měl, kdybych se dostal až úplně k němu. Jako jsem se dostal, jenže ještě to chtělo krok. No, to jsi nečekal, co? No a během toho, co leží, tak do něj mám koupat, jo? Jak asi bych se k němu měl dostat? No co to je? Tohle snad vyjede vždycky, když jsem blízko, a ne až na konci. Opravdu teda nevím, jak se tomuhle mám vyhnout. Já, i když už ho konečně trefím, tak nestihnu s ním vůbec nic. A on mě stejně skopne zase zpátky. Nebo že by se tady nějak měli udělat ještě nějaký jiný taktiky. A teď mě tady nena... A to nedělá zase žádný chmaty. Teď se tady modlím. No jasně, takže ono z toho vyjede prostě, když už má málo. Možná i když už by bylo po mně.
I kdyby to možná nevyjelo a já jsem dopadl na zem, tak by mě to stejně zabilo už. By bylo po mně asi. A jako první udej takovýhleho těžkýho nepřítele, to je divný. Jenže mě to neudělá ani ten jeden chmat, já to ani nestihnu. Do prčice, jsem si vzal jinýho. No, jsi nečekal, že to vykryju, co? Vlastně, sejme mě. Dá se tady něco dělat. Já se snažím udělat jenom ten kotrmelec, který on by stejně buď vykryl, anebo přeskočil. A mně přijde, že tady v tom epiku jsou nějaký těžší. Protože předtím, když jsem to zkoušel tam jinde, tak on pořád to přeskakoval. A teďka to, když se mi to náhodou minule povedlo, tak to vždycky vykryl. No, takže já se budu hned krejt, protože nevím co jinak. No, teď jsem si to splet, místo abych dal třikrát tlačítko a dolů, tak jsem dal třikrát dolů a tlačítko. No, a když už mám chvíli místo, kam bych mohl utíct, tak jsem zase omámený. No, chci vidět ty další prostředí, sakra. A hlavně, i když budu dvakrát tak silnější, když si dám ten cheat, tak mě to úplně k ničemu. A hlavně bych ho tam ještě musel naklikávat vždycky, po každý znova. Tady nezůstalo. No, zkusím ještě jednou tuhle, ale nevím teda. To mi asi nevíde. Byl nějaký zázrak, že jsem ho dokázal dostat do rohu. Tam jsem ho usekal. No, teď se mi to povedlo. K ničemu. Co on tam vymýšlí? Jak to, že mě nezabijí? Jsem nesvůj, když takhle dlouho žiju. Ježíš, co tu děláš? Už jsem zase tady na pokraji smrti. Tady tu nohu dolů dávej, tak. A ty se pojď o ní zabít. Ne, dolů, tak. Přijde, udělá prd, a je po mně. Úplně jedno, co udělám. No, nenapadá mě jiná taktika, než ho dostat do rohu a tam ho umlátit, no. Ale toho tam dostanu jenom nějakou náhodou. A ten bič je úplně na nic. A navíc mi nejde dělat ani. Tam radili, jakože je to na to dobrý. No, jsem ani nechtěl. Tam měl... No, to byl bič nahoru, to jsem nechtěl. Teď se budu motat, takže je po mně. Zmáčknout nahoru je to, co nechci. Kdyby ho to pořádně plesklo přes tu držku, tak by to bylo super. Takže zmáčknout a nahoru nechci. Takže zmáčknout a dolů a to není zase nedošáhnu vůbec. A on na mě jo. Takže zmáčknout a... Já nevím, jestli... Myslím, že dolů to bylo, že jo? A se musím krejt hnedka. Tohle se bojí, když jsem takhle šikmo. Dole, sedím. Ten neví. Neví, co má čekat. No, tak co uděláš, co vymyslíš? Třeba nějak takticky... Jak to? Protože se motám. No, rozhodně žiju díl, když jsem takhle kreju. No, já mám hlavu nějakou zraněnou. No, takhle můžu kopat, jenomže nemačkám, jenom dávám šikmo. Tam taky psali, že tahle noha je dlouhá. No, tak to už je po mně. No, se nedá nic dělat už.
Ale když jsem skrčený, tak on je nějaký zblblej a nějak neví, co se mnou. Ale pak na to přijde. A hlavně tohle je trénink. Dáme si to na těžší, třeba to bude jednodušší díky tomu. Budou tak dobrý, až nebudou vědět, co se mnou. Dáme si tady... Nic si tady nedáme. Ale nevím, co je. Záchrana a pasti. Tak jsem si to dal těžší. Aby to byla konečně nějaká výzva. To teda nevím, jak tohle bude vypadat teď. Co může být ještě těžší? To mi neříkejte, že tohle jde hrát. To bych chtěl vidět teda, jak tohle někdo udělá. Zase se tam musím podívat na YouTube. Jak tady s tím někdo bojuje. To přece nejde. Já se musím podívat. Tohle to, tady si zapnu prohlížeč. Tady si tohleto vyhledám. Kde mám kurzor? Capital Punishment Epic. Ježíš, to na YouTube ani není. Co mi to tady nachází za blbosti? No to jsou vlastně YouTube. No to... Jdu hledat kytku a najde mi to tank. No. Capital Punishment. Tak na začátek dám ještě Amiga. No. Aha, on mi to ukazuje nějaký titulky ve hře. Takže tohle. Já to tam zapnu, jen co to naladím. Mají zase nějaký roztažený obraz. Takže tady to takhle skreju, tady to takhle odkreju. Budu tam mít kameru pod tím, ale to nevadí. Roztažený obraz. Všechno špatně. Jo, oni si dávají cheaty, no jo. No ale stejně. Aha. Dává podběrák. Jak to, že k němu nejde? Přitáhne, zabije jí. Přitáhne, nechá se zabít. Tohle je ten zadní útok, ten bych uměl. Nějaký hodnej ten vetřelec na ní. Ti vůbec nic nedělá. Až teď. Ale vůbec to nevypadá tak, že by dvakrát praštila, byla by na zdi. No už je dvakrát omráčený. No takže přitáhnout a dát mu podběrák. Jenže on se ke mně dostane, já už se nezmůžu vůbec na nic. Dobře, tady nic novýho neuvidím. Takhle. No, tak nevím. Já se ještě podívám znova na ten návod. Jak tam byly ty... No, mohl bych si dát ty cheaty vlastně. Akorát tam budu díl dávat ty cheaty, než budu hrát. To víme. Energie. Já jsem vůbec mixnutou tu. A třeba mám nějakou těžkou verzi. Já jsem si tam nechal tu těžkou obtížnost, tak to rovnou umřu. Úmyslně teďka umřu.
No. To nevím teda. Tam to vypadalo jinak. A navíc tam měli tu společnou energii. Je to nějaký divný. No možná to nebyl ten Epic Mode, no. Ale to je jedno, aspoň jsem viděl, jak ho zabíjel. Takže já si tady dám. Abych stejně potřeboval normál, že jo, když to teďka budu dohrávat, abych neskončil u třetího levelu. Energie mixed. Jak to, že nebyla mixed, když tady je? Takže já se tady ještě podívám na to, na ten cheat, kde to je sakra. Cheaty. A já mám tu ženskou, takže dolů, nahoru, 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 dolů, dolů. Dolů, nahoru, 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 dolů, dolů. Tak. A ještě ty bičíky. Tipy. Neskákat. Zpátky proti pasti. Jasně, takže tady jsem asi viděl zatím jenom jednu tu past, a to je ten hák. A v těch dalších levelech budou další pasti, které nikdy neuvidíme. Tady jasně píšou, že je to neskákat zpátky proti pasti. Ne, zádama proti pasti, protože on mi dá podběrák a hned mě tam pověsí. A počkej, démona, kde je démona? Tady zase není. Triky. Jak to, že to tady není, sakra? Bojovníci. Démona. Zmáčknout a zpátky šikmo nahoru. A nebo zmáčknout a nahoru. Takže jediný, co bych měl dělat, je zmáčknout a šikmo nahoru. Tím ho přitáhnu a potom zmáčknout a nahoru a tím ho odpálkuju asi. Tyhle dvě věci dohromady, dokola. Šikmo nahoru a nahoru. Já nevím, nevím, nevím. Zmáčknout a nahoru. Ale ono to je asi jenom zmáčknout a pak nahoru. Rychle za sebou. Takže on to dělá tak jako... Jak to? To není ten podběrák, co on tam dělal. Ne, to jsem nechtěl úplně. Já žiju. Hezky, já žiju, já žiju. Au. Ne, to jsem nechtěl, jsem si splet, promiň. Teď byl omráčený. Ježiš, bodáky. Řvi, řvi. Ty blbče, proč si neřval? Tohle už se nedalo. A žil jsem nejdýl, co jsem žil. A taky jsem měl čít. A jen dával nějak ten podběrák. To bylo určitě dolů. Jenže já si to dám pro dva, vyzkouším si to. Pro dva. Sakra, asi nebudu mít druhýho hráče. Ale by měl být nastavený. Odstartuj se. Ježiš, já mám nastavený oba, ale to nevadí. No tohle je podběrák, to je dolů.
Zmáčknout a dolů. A nebo držet a dolů a dělá to vždycky, jo, tak to je super. Aha, a držet a nahoru dělá furt tohle, takže já tady nemusím mačkat jak blbec a dělat tady kombinaci, a stačí držet a udělat to, co chci. Tak teď jsem to dohrál. Jasný. No takže já udělám, držím, udělám nahoru a pak dolů, že ho to přitáhnu a je vyhráno. No to mi měli říct hned. A tak pro jednoho, což je pro tři. Jo, turnaj, to nechci. Nechci turnaj, oni mi to chtěli přepnout, abych hrál něco jiného. Já chci epic. Tak. Ženská. A teď. Trik je v tom, že mám držet a ne tady dělat kombinace. Tak. Já jsem si nedal vyšší odolnost. Počkej, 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 neblbni. Já to nemám ještě nacvičený, počkej chvíli. Se budu motat, ne? Odběrák, tak. Ne, už jsem to měl. A už vím, jak na to. Takže nahoru. Já jsem to dělal blbě. Jsem byl pořád naučený na to. Šikmo, zpátky to vůbec nechci. Já chci jenom nahoru a dolů. To je všechno. Tak bych si mohl dát ještě tu. Či už si zase nepamatuju, jak to bylo. Dolů, nahoru, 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 dolů, dolů. No, dobře, tak jo. To jsem nechtěl. Jsem byl moc rychlý. Přitáhnout podběrák. Přitáhnout podběrák. Pojď. Hehe, a je po tobě, ošánku. A neblbni, neblbni, to jsme si nedomluvili. Buď hodnej. Tak. Tože ho to nepřitahuje. Chci nakopnout, když je na zemi, do prčic. Jak mi radili, no, kdybych to nedělal, neposlouchal takový blbý rady, tak já ještě kvůli tomu umřu. Jsem ho chtěl mlátit na zemi. Protože mi to radili. Kdybych dělal svoji taktiku, tak normálně žiju a vyhrávám. A on měl nějak furt moc životnosti, divně. Na to, že jsem ho tak seřezával. Ale to nevadí, to by vyšlo. Už to jde. Nesmím poslouchat cizí rady, musím si na to přijít sám. A bude to. Ne, já jsem si ji neposílil zase, ale to zvládnu i tak. To by tam taky ten cheat mohl být zapnutý furt. Tak, ty budeš dělat drahoty. Bojíš se, co? Protože už vidíš, že to umím. No? A že by mu to nějak bralo, se taky říct nedá. Do palice dostaneš. Au. Teď jsem ale udělal všechno dobře. Tak zase, tolik jednoduchý to nebude, no, dobře. A stejně ho dostanu. Já musím sledovat, doprčit, zase jsem si to nedal. Musím sledovat tu jeho, jak bude vomdlívat, já nevím kdy. Například zpátky, on vždycky takhle vyskočí. Já to nestihnu dát ten podběrák. Když to dělám absolutně okamžitě. Protože on má takovou životnost úplně šílenou. A ještě mu dobejvá. Aspoň se mi zdálo, že on když mě praštil, tak se mu to narostlo. No, ten bičík je opravdu slabý, no. Ale nevadí. To půjde. To půjde. Teď si dám nesmrt, nebo sílu si dám. Tak.
Musím utíkat na začátku. Já furt tady mačkám. Stačí držet. Tady dostanu ke kraji. Jsem moc daleko, to je škoda. Musím ho tam umlátit. Proč jsi já nevěděl, že ho takhle chytím? No, tak to už není dobrý. Kryj se! Ona se nekryla, já jsem držel šikmo dolů a nic. Tam stojí a kouká, čeká, až ji napíchne na bodáky. Tak, ale mám nový poznatek, že on, když se, jako to už jsem věděl vlastně. To není nový, ne, počkat. No, když on se motá a já ho přitáhnu v tu chvíli, tak ho tím probudím. Takže u mě už je zase probuzený. To není dobrý dělat. Nebo aspoň s tím počítat. Co to bylo? Ona dělala něco jiného, to jsem vůbec nechtěl. No to se prostě nedá stihnout, i když já to dělám, že už držím, aby hned po tom, co dodělá to přitažení, tak aby hned dala podběrák. A ona to ona stejně mezi tím ještě stihne trefit. No teď jsem to zrovna nedělal, no. Prčic. On tam stojí úplně bezbraný a ona místo, aby ho seřezala, tak tam dělá blbosti. Potřeba nějaký rychlej útok, třeba zmáčknout to vodní. To jsem měl udělat. Nevím, co to dělá, ale určitě nějaký přiblížení rychlý. Nebo kop, nebo něco takového. Když se mutá. No. Prostě musím to začít umět hrát a ne tady zkoušet nějaký nesmysly. Už to aspoň nehraju úplně náhodně, už se snažím o něco. To jsem teda nechtěl, tohle. Tak. No teď. To jsem dělal dobře, ale nešlo to stihnout. A teď ho umlátit, doprčit, stop děláš, ty... Ježiši Maria. Stávej. Ona ho praští a z toho vomdlí. Teď ho umlať. Hele, už má nula. Ne, žádný umlacování nebude, normálně poctivě. A seš tu, hej. Tak, takže to nepůjde. A to jsem to ještě zahrál blbě. A jsem v dalším pěkným levelu. O, ta vlajka tam, nebo co to je, pěkně jak se animuje. Ale ty na mě nic neskoušej, ty jsi úplně obyčejný. To jsi nečekal. Už zkouším i třetí chmat dokonce. Co tady na mě budeš skákat? Sakra, nech toho! On ji zabil. Dělá nějakou jinou taktiku. No ale teď už toho prvního bych měl mít na lopatě celkem. No aspoň úspěch, že se dokážu dostat do druhého. Teď si to ověříme, jestli to nebyla chyba. Nebo omyl. No. No, ten druhý by na mě už skočil. Ona nedělá nic. No někdy to nic nedělá zkrátka. To nevím teda proč.
takhle nějaký zakletý. A hlavně on, když tam takhle řve tou hlavou, tak já nemůžu nic dělat. Pořádně. To bych chtěl mu dát krásný podběrák ze spoda do té palice. On to možná i nějak jde, ale že bych to musel umět. No a teď si věřím, že se dostanu do druhého. Ale to ne, ono mi to dělá jiný chmaty, protože jsem tak strašně rychlej. No to se, já chci jenom bič nahoru. No a teď už se z toho nedostanu. No, konečně. No, tak pojď, pojď. Dostaneš do palice a budeš se motat. Máš nula. No. Teď jsem udělal to, co jsem chtěl konečně. No, teďka on zase začne to svoje. Teď se budu motat. No, a je po mně. Už bylo po něm. Ale aspoň se mi konečně povedlo to, že když se motá, tak mu dát kopačku. To ubírá hodně. Jak tam psali. Když se motá, tak dvojnásobek nebo o 50% víc. Teď nevím. No prostě ale rozhodně víc. No ale on se potom dostane do toho protiútoku a s tím už já nic nenadělám. No. A stejně ho zabiju. Začíná se mi líbit víc než ten Indian. No a tohle ne, že mi to dělá jiný věci. Já nechci, já chci bič. No, to je problém, že mi to dělá jiný věci. No, sakra. Tam byl hezky připravený. No, co s tím mám dělat, když on na mě takhle vylítne? Já jsem tam v rohu. A letí na mě s tou nohou. To se nedá dělat nic. Maximálně to vykrejt, ale pak on je u mě. A pak už taky nemůžu dělat nic. A stejně ho zabiju. Nepůjdu odsaď, dokud ho nezabiju. Můj ultimátní cíl, že pak mě se dorazí ten slabší, no, paradoxně. Ještě jednou chci vidět tempo. Ideálně bych teda chtěl vidět ještě něco zatím, no, ale to se asi nestane. Bojíš se, co? Máš respekt. Já lezu furt moc zbytečně blízko. Tak. Nesmím moc blízko. On se pak rozohní. To je blbý. Motáš se? Ne. Motáš? Tak máš tady. A je tu, hej. Úplně jednoduchý. Já jsem dělal tu chybu, že vždycky, když už jsem ho měl tady v rohu, tak jsem lez k němu. A chtěl jsem ho tam umlátit u rohu, jenže to je nebezpečný. No, ale co teď? No. Co s tímhle? Ten si to nenechá. Ten mě aspoň nenapíchne na zeď, no. Ježišmarja. No, já se tam motám 3 hodiny. No, 3 hodiny se tam motám, že on dokáže přelíst celý prostředí až ke mně. A ještě mě skopat. A sejmout na zem a než se zvednu, tak mě sejme na zemi. Nevadí, já ještě jednou zabiju tohle zeleňáka. Možná jsem na toho druhého šel moc rychle, no. No jenže ono stejně. I kdybych ho zabil, tak by tam byl potom poslední a dál už bych se nedostal. Protože to bych musel dát těžší obtížnost. Ale tenhle mě začíná bavit. Ne, dokud mi to teda dělá to, co chci. Prčic, špatný chmat. Nejvíc se mi líbí tenhle ten kop, když je tam
celý zamotaný. Já myslel, že se bude motat. Teď. Mu to vždycky hodně ubere. Je nejlepší. Taková lama. Mě tady takovou dobu zabíjela. Přitom umí prd. Jo, ale teď to bude horší, tenhle ten skokan. Já mu prostě ten podběrák nedám, když ho přitáhnu. Na rozdíl od tamtomu. Tamtomu jsem ho jenom někdy nedal a tomuhle asi vždycky. Ale zase tenhle by měl být snad měkčí. No. On teď se bude motat. Dej mu tím bičem do prčic. No já na něj nedošáhnu. Sakra. Musím se podívat do návodu, jak se na něj má jít. To máme, kde to máme? Turnaj Epic Mod. Stoky, to už máme. Temple, démona. Aha. Tady se hraje normálně v tom templu proti démoně. Ale když jí mám já, tak je tam tenhle ten Vakantanka. Má dlouhý bič, to víme. Taky. Flip forward. To nevím, jak se dělá. Mám být od něj daleko. Ale tady mi píšou... Jo, to mi píšou na ní. To nechci na ní. Tady není taktika na něj. Sakra. A je tady past. Je tady past v tomhle levelu. Je to nějaká socha vpravo. Drží nějaký něco. Aha. Na rozdíl od bodáků ve stokách potřebuje přesnost, aby se tam ten nepřítel napíchnul, nebo já. Jo, nějaká halapart na to asi bude. No, to je hezký, ale... Mi tady nenapsali, jako jak... Tady mi napsali, jak na démonu, nebo co ona dělá. Tady není taktika. Sakra. A co ona teda umí? Já se ještě tady podívám někde. Bojovníci, démona... No, kopy, no. Kopy nízký. Rychlej, nízký kop, no to vím, jo. Zmáčknout dopředu nahoru šikmu. Tak to mi moc neporadili. Jenom mi řekli, že to tady chrání normálně démona. No, takže nevím. Když on na mě skáče, já to můžu vykrejt. Ale... To je sice hezký, ale problém je, že on je potom u mě. A já na něj nedošáhnu. No nic, jdu si spráckat aliena. Tak pro zábavu. No, takhle já mu dám aspoň ten podběrák, ale to tomu druhému nedám právě. Ani nedošáhnu, nebo podběrák. Sakra, asi mě sejmul. No, je to podběráky s tím bičem dohromady, no. Jsou tady bodáky. Já bych tam chtěl někdy napíchnout taky toho vetřelce. To se mi asi nepovede jen tak. Ty bodáky asi fungují jenom na mě. Mě tak napadá. I když těžko říct. A tam na druhé straně asi nejsou. Sakra. To bylo dolů, nahoru, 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 dolů, dolů. Nebo obráceně. Sakra, počkat. No, z toho musel resetnout, když to jednou zkazím. Jsem si neštih všimnout, jestli ty budáky jsou jen...
Asi tam nebudou na té druhé straně. Jsem moc blízko, jsem moc blízko. Teď mi to uděláme něco jiného, no to byl celý problém. Jsem úplně nechtěl. Sakra. Jak to? Tak to vůbec nezávisí na tom, jestli mám málo životnosti nebo ne. To je prostě i jako ten hák. Já jsem si myslel, že to bude platit jenom, když mám málo životnosti. Že to vyjede. On to prostě někdy vyjede. A hotovo. Je mi úplně jedno, že mám plno. To bych chtěl si s ním nějak vyměnit to místo. Ale prostě ho zabiju a nebudu tady řešit nějaký výměnu místa. A hotovo. Ještě jednou chci zkusit toho druhého. Toho tublatanku, nebo jak se jmenuje. Ale ne, dělej to, co chci. Odlít pěkně. Aha, my jsme nějaký unavený. No, pojď si pro ránu. Ještě. Ale co pak zase? Došla nám hlava. A konec, no. No tady jak už konec obrazu, jo, tam nejsou žádný bodáky. Jsou jenom u mě, samozřejmě. No teď chci vidět tu sochu, jenže já ji asi neuvidím, když je vpravo. Taká socha. Když ji uvidím, tak se na ní napíchnu akorát. Jo, tady. No jasně, na ten bodák se mám napíchnout. On by se tam mohl napíchnout. Hezky. Ho zabijím. Hele, už tam má bodák připravený. Haha, jsem ho tam napích. Blbec. No, tak to jsem nečekal, že se mi povede. Sakra. Nový level. Jsem nečekal, že se sem někdy dostanu vůbec. To je ta... Ten učitel nějakej. To bude takový rychlej konec, že to ani nestínu prohlídnout. Oh. Ježišmarja. Co to je? To je nějaký... Jak to, že nemám svoji ženskou? A tady mám tu blatanku. A tady nic nevidím ani. Jsou nějaký lepky se tady točej. Ne, nechte mě, nechte mě. Hezký podběrák dávám. To jsem úplně nechtěl. Tak teď mě asi dodělá. Podběrák schytal. Já jsem skoro po smrti, ale... Ale ono jsem nestihl sejmout. Se tam vesele motal. A já se budu taky motat, já mám nula na hlavě. Trošku mi to dobejvá teď. No, dobrý, už mám půlku. On se bojí naštěstí trošku, takže já se tady vyléčím. A mi to léčí normální životnost. Má nějaký zraněný břicho, ale dost. Se bojí hodně. Doprči se on nestih. Se tam motal, když já ani nevidím. Já tady nevidím nic. Motáš se. Zase jsem to nestih. A já ho snad ještě zabiju. Pojď, dostaneš jednu. On mě dodělá, kreten. Kdyby tady pořádně rozsvítil, abych viděl, co dělám, tak nemá šanci. A tenhle se hrozně bál. A proč mi sebrali žensku? Hele, já žiju dál. Hnízdo. Já jsem zhep a jsem dál. Jak je to možný?
Teď budu mít zase ženskou. Ale dobrý. Ježiš, tady je opravdu vetřelčí prostředí. Hezky, on už byl omráčený. Nějaká slintající hlava tam byla. No, jsem sakra do prčic. Tohle znám, tyhle bodáky, akorát trošku jiný. Tak oni mi sebrali ženskou, já jsem zapomněl, jak se za ní hraje. Dali mi tam nějakýho tublatanku. A pak mi zase vrátili, no. Přitom tohle bylo jednoduchý docela. Jsem si skoro i chtěl věřit. Ještě jednou. A se blbě. Tak. A mi se tam nic neviděl v tom levelu. Ten se mi teda moc nelíbil. Byl tak tmavý, ještě tam nebylo nic vidět. Tebe už mám nacvičenýho. Zkoušej tady nic na mě, prosím tě. Kolik máš na hlavě? Málo. Ježišmarja, ty nejsi omdletej. No. Jsem si byl jistý, že je omdletej. A teďka už taky bude. No. A je tu hej. No, hotovo. Dělal problémy a stejně skončil. Ano, tohle bude horší. Tak jsem to tady pořešil. Dal jsem hlavně tyhle podběráky. No tak pojď, pojď si. Já jsem ho napíchnul, ale to už měl stejně málo. No. Jasně, mě tady umlátí. Jen tak. No, proto asi už jen tak nezabiju. Škoda, bych chtěl zabít ještě tamtoho vetřelce. Tam ten Vakantanka se bál, tak to bych řekl, že bych ho taky nějak ještě umlátil. A tenhle ten je těžký. Tohle už se nebojím, i když mě občas taky ještě zabije. No tak pojď sem. On šel? Nevím, jestli ještě není dobrý vypnout si ten, to omezení toho obrazu, i když... Já když vylítnu mimo obraz... Tak zase aspoň jsem dál od něj. No to není úplně nejlepší asi. Au, no tak to je po mně, jo, už se zase nedá nic dělat. Proč nic nedělá? A žiju. Už jsem myslel, že to mám spočítaný. Ty to máš spočítaný, tak. No a tohle je horší. Myslel jsem si, že nic horšího než tenhle ten první nebude, ale tohle je... Což mu takhle kopnu. To jsem nechtěl. Neskákej na mě hlavně. No a teď mě tady zase umlátí. To už známe. Já ho nechci to přitahovat tím lasem. Ani mu nechci skákat do té kopačky. Co takhle do držky. Ještě jednou. Ježišmarja, ten blbec se z toho hned probudil. Ale možná těmhle dlouhýma kopačkama by to šlo? On si je docela nechává nechat dát.
ještě to zkusím. Protože já když ho přitáhnu, tak on mě zbije. Často. Občas se mu to podaří schytat. Ale když mu dám tohle kopačku, tak on si ji nechá dát. Občas. Většinou. Na rozdíl tady od těch ostatních. Respektive od tohohle prvního. Tohle si přitáhnout chci. Mi to sice taky občas někdy oplatí. Fod lepší, než přitahovat tam toho. Kolik máš ještě půlku hlavy. Už máš míň. Za chvíli budeš omdletej. To nebylo do hlavy, to tě nevadí. Tohle bylo do hlavy a teď dostaneš kopačku. Hehe. A budeš omdlívat, no. Pojď, seš. Seš. Tak. No, to jsem ani nečekal, že někdy dokážu ho takhle seřezat. To vypadalo úplně nemožně. A je to zábavný. Když už vím, jak na něj. Ale tohleto, tady na to ještě moc nevím. Co s tímhle? Asi nepřežiju. Se neumíš otočit, ty jsi žele blbej. Stačilo, jak tak koukám. Proč nedělá ten podběrak? Ona zase, když klečí, tak nedělá podběrak. Když klečím, držím a dám dolů, tak nedělá podběrak. Bych potřebovala, aby dělala furt. Ona dělá jenom, když stojí a dám dolů. No, toho prvního bych možná zabil bez toho, aniž bych si dával tady cheaty. Nechce mi to udělalo jiný chmat. Za chvíli bude omdletej. Co to tady vyvádím? Chci zabít hezky pomalu, jak to máme v plánu vždycky. Žádný novoty. Ještě žije. Je tohle to možný? Ale aspoň jsem jednoho nepřítele taky napíchnul. Ještě bych mohl zkusit. A do prčic. Dát těžší obtížnost, jestli taky dokážu zabít toho prvního. A oni budou asi jenom víc brát životnosti, podle mě. Co to tady zkoušíš? Ještě jsem chtěl vypnout ten posun v obrazu zase, sakra, když už to umím. No, kdybych byl teďka na druhé straně, dokázal nějak ho přeskočit, tak bych ho dostal tady na tu stranu a tady bych ho krásně napíchnul. Nebudu si to dávat na těžší, mně to stačí takhle. Jenže já ho normálně, no mohl bych to zkusit. Sice to není nutný, ale mohl bych to zkusit. To zkusím. Že jak ho nějak přeskočit. Takže teďka na začátku jsem zpátky, on vždycky skáče. Pak ho takhle trošku vyškolím, aby si nedovoloval a pak ho přeskočím. Třeba vidět taky, jak se přehazuje. No, já ho chci přeskočit a prostě jsem tady. Já se tam nedostanu. A teďka jediné, co tady můžu dělat, čekat,
Jestli přežiju. Ne, já se za něj prostě nedostanu. Protože tady ještě nejsou bodáky. Já už na ně chci. No, konečně. No, za něj se nedá dostat, zkrátka. Hledá ho umlátit, aby byl omráčený a potom ho místo seřezání přeskočit. A nebo umět přehazovat. A pak ho normálně přehodit a byl bych na druhé straně. No, že to bych to musel umět hrát. Jak se přehazuje. A navíc já vždycky... No, přehodit by ho šlo, když je omámený. Ti dám jeden pokus. Nebudu tady vymýšlet nomoty. Protože ono, kdybych se tady naučil přehazovat, tak ho tam napíchnu asi po každý. Schválně, jako kdyby jsme byli teďka v obráceně. Jasně, že bych ho tam napíchl, protože... Tak ho dostanu úplně ke zdi, pak ho stačí... No třeba teď už by byl napíchnutý. Kdyby byly vyjetý ty bodáky na druhé straně. Proč je, co jsem nechtěl? Si vším pomalu. Protože ono mě to trošku maté. Protože já ho trefím. A on je omdletej. Akorát, že já už když ho trefím, tak teď třeba je teď je omdletej. A já ho trefím a v tu chvíli, když on omdlí a ještě teprve letí a ještě ani nedopad, tak už se mu doplňuje ta životnost. To omdlení. To by podle mě mělo být tak, že já ho trefím, to omdlení má na nule a až dopadne, vstane, tak potom mu to má začít najíždět. Abych viděl, že teď je teprve ta správná doba, kdy je omdletej, a ne, že on vlastně... Už má tu životnost zase znova přes půlku nabitou a teprve stoupne a je omdletej. A teďka budu zabitej. Zkusím na něj taktiku. Skok noha. Hele, ono to nějak vychází. Dokonce jsem ho omdlel. A znova. No proč se já to nevyužil? Co? Ne, teď mě tady zase uzabíjí. Už má nula. Teď se tam motá, já ho nevidím. Poslední ránu. Já ho dal. Ten je úplně jednoduchý, stačí jenom držet dozadu a v pravou chvíli hodit dlouhou nohu. No, tak teď už vím, jak na něj. Tohle bude horší, akorát, že on se hodně bojí, takže... To je v pohodě. A navíc já jsem předtím umřel a šel jsem stejně dál, takže vůbec vlastně nevím, co tohle to má znamenat. Což asi bude rychlý teda, no, tak to bylo. Tady zkoušel nějaký novoty, nějaký speciálky. A jsem u vetřelce. Měl by jednodušší, měl by... Ne, to jsem nechtěl. Na něj platí to samý, ne? Asi ne. No, nemůžu trefit tím vysokým bičem. On je nějaký schrbený, nebo co? Na něj to nějak nechce fungovat. Jestli jsem dobře viděl teda. Ještě to zkusím, když už teďka znám taktiku na druhýho. Ověříme, jestli funguje. Nebo jestli se mi to jenom zdálo. Navíc stejně, já kdybych ho zabil, vlastně tak je konec, jo. No, já jsem se teďka naučil taktiku tady na ty těžký a ty lehký neumím zabít teď díky tomu.
Počkej, pojď sem. No pojď. Ještě máš dost na té hlavě. Ještě nebudeš omdlívat. Tě musíme trošku ubrát. No už bys mohl. Au. To je tím, že já za ním moc lezu. Nepolezu za ním. Lezu si do prostředka a pak budu tak jako čekat, až si do toho naleze sám. Já jsem chtěl přehodit, vyzkoušet to přehazování. To by bylo úplně nejlepší. Počkat si, až je omdletej. Potom ho přehodit a pak ho doházet na bodáky. A je vymalováno. Ale to zabiju i normálně a je to. Aspoň akorát, že by to bylo efektní. No proč jsem ten čekal, že ho chytnu? Vypadni. Co chodíš tak blízko? Omdlenej. Tak. Jsem mohl ještě zmasit na zemi, ale nechci to dělat, nechci to riskovat. Stejně bych ho kopnul tak maximálně jednou. Omdlenej. Jsem to mám nestih, jsem nečekal, že ho chytnu tak rychle. Nějaký výdržnej tentokrát, ne? No konečně. Tady zkouší žít tak dlouho. Tohle by mělo být teda teďka jednoduchý. Moje speciální zpátečnická taktika. Schytá všechno do hlavy. Tak ještě jednou, tak. Poprčí, co jsem hodil moc brzo. No je to. Úplně jednoduchý. Teď tady ten divnosouboj, který teda nevím, proč tady je. Tady něco vyučuje. Když pokračuju, i když prohraju. Nevím, jestli to tady mám riskovat a něco tady zkoušet, protože... se akorát přeučím na něco jiného. A kdybych vyhrál, tak by se třeba něco stalo. Něco dobrýho. Asi nic špatného se stávat nebude. Udlít. Kde jsem? Já se tady motám. Takovou dobu. On byl úplně na druhé straně obrazu. A já se tady motám celou dobu. On přijde přes celý obraz a zabije mě. Dobrý. Neměl jsem autofire, abych se z toho probudil. A ježiš, tenhle ten zase já na něj zase nedošáhnu. Tak na něj musím asi nějak normálně. Jako když jsem nic neuměl. To jsem mu uměl zabít. Co bych zkusil taktiku dlouhá noha zase, jako na tam toho. Nevím, jestli ho to trefilo. No, nějaká krev tam lítá z něj. On se motá. No, jenže... jsem to nestihl do prčic, to je škoda. Se motám já. Asi se nedomotám už. No tak, možná ta dlouhá noha by taky šla. Ještě jednou to zkusím. Že bych na ní zkoušel pořád jenom tu nohu. Nevím. Takže tohle tady mě se vyškolí párkrát. Musím počítat s tím, že ho přitáhnu vždycky, i když to nevypadá.
Jako pořádný podběrák. Teď jsem to měl ale dobře a ona to vůbec nestíhla dát, ten podběrák. To stíhla, sice to trošku schytala. Je rychlej tenhle ten parchant někdy, když se mu chce. Prčic, co neměl přitahovat. Chtěl kopačku a bylo by po něm už. Takhle, tak, dostali stejně. Na závěr. Takže teďka klídek. To bylo moc brzo. Nesmím být tady u kraje, to není dobrý. Prčic. Jsem mimo rytmus. Takhle, tak, on doskočí a já potom. Ne, já jsem moc tady blbě. Nikdy nestihnu, když on se motá. Teď se motám, ne, nemotám se. Motám, do prčic, dělej, stávej, sakra. To nějakým zázrakem se mu. A ještě jsem ho napích. Uf, tak to bylo těsný. Ale mám hodně životnosti nakonec, mám mi zase přibyla. Tak teď divno souboj. Potom zase ten vetřelec. Já nevím, jestli se tady nemám zabít úplně rovnou. Se ani nevidím, protože tady se motám, no vlastně. To vypadalo skoro jako, že jsem se nechal zabít rovnou, ale přitom jsem zkoušel bojovat, no. A vetřelec, sakra, co s ním. Zkoušet zadní nohu, nebo nějaký harakiri normálně. Nevím. Nevím, nevím. Že mě tady zase napíchne. Já zkusím skočit na něj hned. To nebylo dobrý. A už je to tady. Tam vyjedou bodáky a oni na ně hnedka hodí a je konec. Takže tady ani nemůžu nic vymýšlet. Ale stejně bych určitě zase našel nějakou taktiku na tohle, když jsem našel na všechny. No tak já myslím, že by to stačilo. Je to parádně nakreslená hra. Grafiku to má úplně superovou. A ten boj teda, to mě dávalo zabrat. Bylo to strašně těžký, mi to přišlo úplně neudělatelný. Ale potom, když jsem přišel jak na to vlastně, což mi přišlo, že to na to ani nejde přijít. Protože tady se hraje jenom na jedno kolo a je konec. Normálně se většinou hraje maximálně na tři, na dva vítězní. Což je ale kolikrát taky těžší, že jo. Takže tady mi stačí jednou toho nepřítele třeba i nějakým zázrakem zabít, náhodou hodit na nějaký bodák nebo na něco. A dostal bych se dál, což v té hře, kde se hraje na dva vítězný, to nejde takhle haluzojně udělat. A tady jo. Ne, že by se mi to teda vedlo. Ale aspoň se to rychlejš v té hře postupuje, že nemusím zabíjet pořád dva stejný a potom jít teprve dál. Nebo dokonce se musí hrát tři kola, když jednou se mi to nepovede. To je takový utahaný, ale díky tomu, že se hraje jenom na jedno kolo, tak je to strašně rychlý. A je to zábavný. A ku podivu mě to, čím díl to hraju, tím víc mě to baví. Což se většinou neděje teda. Mně u bojovek. Protože většinou tam už jako vyzkouším maximum, co jsem dokázal. A pak už je to vlastně furt to samý dokola. A nebo horší. Ale tady pořád jsem přicházel na něco. Myslel jsem, že teda nepřijdu. Ku podivu přišel. Že u toho vetřelce na začátku, což je úplně šíleně těžký nepřítel, ale když jsem na něj použil ženskou a speciální taktiku a zjistil jsem i, jak se to vlastně dělá. Já jsem to dělal vždycky tak ty speciální chmaty, že jsem to kombinoval, že tam bylo zmáčknout a na nějakou stranu. Tak jsem zmáčk, pustil a dal na nějakou stranu. A to je naprd, to se povede jednou z pěti pokusů. Ale když jsem zjistil, že stačí držet a dát na nějakou stranu, a to se povede vždycky, takže potom vlastně stačí jenom držet a já jsem dával nahoru, to je dlouhý bič, a dolů hned. Což je krátký podběrák s bičem.
a mám to vlastně dopředu už udělaný a čekám jenom, až ta postava to udělá. Ale i tak mě ten vetřelec, tenhle ten první, ten zelený, ten druhý, někdy mezi tím stihnul trefit i tak, že jsem ani ten podběrák už nestihl. Ale to nebylo tím, že bych to já nestihl, ale že ta postava prostě to nestihla. Že on byl tak strašně rychlej. No ale díky tomuhle se to začalo dát hrát mnohem líp. Trošku mi tam to kazí ještě to, že vlastně jak to tam má víc těch chmatů a já třeba utíkám dozadu a pak chci udělat normální ten chmat s tím bičem, tak ono to veme jako, že jsem dal dozadu a je to součást toho komba a udělá to něco jiného. Na to je potřeba dávat pozor, abych tam měl vždycky nějakou pauzu mezi tím. Ale i tak je to zlý, protože tam vždycky někdy vyjedou nějaký bodáky nebo něco. A nejdřív jsem si myslel, že tam vyjedou jenom jako na závěrečné dodělání té postavy, která má málo životnosti. Ale tak to není. To tam prostě někdy vyjede, nebo to tam je od jak živá, ten hák třeba. A kdo se na to napíchne, tak ten se napíchne a konec. Blbý je, když jsou ty bodáky na mojí straně, že jo, a já se nemůžu dostat přes toho nepřítele. Tak potom mě tam napíchne on. Což jsem se taky snažil ho přeskočit, toho vetřelce, abych ho tam dořezal a napíchnul. A to se prostě nedá. Protože on se tomu brání. Takže jediný způsob, jak bych ho to dokázal udělat, je podle mě to, že bych ho omráčil a když je omráčený, tak přeskočil, ale to je trapný. A navíc je na to málo času. A nebo podle mě je lepší ho přehodit. Aspoň když už je omráčený, tak ho nepřeskakovat, ale přehodit. Ale to bych se musel se naučit, jak se to dělá. A to bude jedno tlačítko třeba k němu a zmáčknout třeba. Nebo něco takového. Se mi taky občas povedlo omylem úplně. A když to nevím na jistotu, tak jsem to nechtěl riskovat. A myslel jsem si, že se nedostanu ani, že tam jsou jenom ty dvě prostředí, to by bylo divný teda. Ale potom jsem zjistil, že jich je tam teda víc. A nejvíc mě bavil tenhle ten epic mod, že to vedlo právě pořád někam dál, než jenom nějaký turnaje a takový věci. Ale je dobrý, že je tam spousta takových různých modů a mně se líbil nejvíc tenhle. Který, jak jsme se dočetli, by mě stejně dál nepustil, kdybych zabil tohle vetřelce. A musel bych si to dát na těžší obtížnost. Ale ta grafika těch levelů je super. Je to krásný. Kromě toho jednoho levelu, který je úplně divný, ani nevím vlastně, co to mělo být. Ten, jak mi to vymění postavu, sebere mi to tu démonu, dá mi to toho vobra, toho indiána. A ještě je to takový chudý prostředí, takový divný oproti těm všem. Takový jednoduše nakreslený, nebo jednoduše, prostě takový vošklivý. No. A všechno je tam strašně tmavý a není to tam vidět vůbec. Tak to se mi nelíbilo. Ale potom tam bylo zase vetřelecký a to bylo zase super. No a pak by tam byly ještě další asi tři, nebo co tam bylo, ještě nějaký speciální věci a různý pasti a všechno možné. Takže zajímavá hra. A nejvíce mi na tom líbí to, že nejde použít jedna taktika na všechny. A že na toho vetřelce použiju bič, přitáhnout odběrák, potom na toho druhého použiju vlastně tu... No počkat. První je ten vetřelec, druhý je ten normální indián, takže na něj použiju tu dlouhou nohu, to skákání, ale jenom když on vlastně, buď když neskáče, a nebo když skočí a už dopadá, tak potom. Když to udělám kdykoliv jindy, tak mě sejme. A když mě dostane do rohu, tak mě taky sejme. Z toho rohu bych se potřeboval nějak dostat. No a potom na toho vetřelce, na toho jsem ještě nestihl najít takovou taktiku. Takže nevím. A taky nevím, proč v tom třetím levelu, i když prohraju, tak jdu dál. To je nějaký divný level prostě. A nevím, co by se stalo, kdybych vyhrál. A co mě tam ještě vadilo, když jsem neskoušel žádný taktiky. A zkoušel jsem bojovat nějak normálně. Nebo zamknout nepřítele úplně u kraje a tam umlátit, což docela občas se dařilo, když jsem ho tam dostal. A pak jsem zjistil, že taktika je lepší. Tak dvě věci mi tam vadily trošku. Někdy se mohlo stát, že ty postavy, že tady je nepřítel, já skočím takhle nějak do něj a jsme vlastně oba na jednom místě. A jsme v sobě. A teď nikdo nic nikomu nedělá, ale on mě potom samozřejmě už přijde na to, jak mě zmasit. Takže by bylo asi lepší, když nemůžeme skočit na jedno místo,
ale že se vždycky tak nějak jako rozmístějí, aby byly vedle sebe. Ale druhá věc horší podle mě je to, že když, ale to se zase, vlastně se to dělo na začátku, když jsem to hrál halabala a nevěděl jsem nic. A teď už se to vůbec nedělo, protože i když bych chtěl, když jsem někoho přeskočil, dostal se za něj, což se asi stalo proto, protože dřív jsem hodně skákal. Jo, protože jsem si bral toho oblíbeného bojovníka a s tím se dobře skákalo a kopalo. Tak jsem se často dostal za toho nepřítele. A když jsem se za něj dostal, tak jsem byl ale pořád otočený od něj pryč. A pokud jsem útočil, anebo jsem třeba seděl, tak ta postava se vůbec neotočila zpátky. Nevím teda, jestli když jsem seděl, myslím, že jo. A každopádně, i když jsem bojoval, tak jsem pořád bojoval na tu stranu, kde už nikdo nebyl a on byl za mnou. A aby se to otočilo, ta postava, tak jsem musel všeho nechat. A počkat chvíli, až aby se ta postava sama otočila a pak teprve jsem mohl to řešit. Takže já jsem byl vlastně za ním a mlátil jsem na druhou stranu, kde nikdo není. To by se mělo hned automaticky otočit, abych vlastně k němu nebyl zádama a on mě nemohl jen tak spražit okamžitě. Beztrestně. No ale jinak, ještě by mě zajímalo teda, jestli bych vymyslel nějakou taktiku, nebo jestli je na toho vetřelce, protože já jsem asi zabil nějakou náhodou předtím. A taky jsem měl jinýho bojovníka, takže... Zase na druhou stranu, kdybych neměl tu ženskou, tak to bažiňáka na začátku bych takhle nezabil. To bych musel vymyslet něco jiného. Ale zase určitě by to taky šlo. No ale je zajímavý, že na začátku jsem si myslel, že je to úplně nemožný. Ale pak už jsem zjistil, že to aspoň s tou ženskou možný je. Tak určitě to bude možný s těma ostatníma. A hlavně to začalo být zábavný o to víc. I když už jsem ho několikrát porazil a bylo vidět, že i když vím jak na něj, tak on mě taky může sejmout. Tak furt bylo zábavný a bavilo mě ho porážet znova. Mu to spočítat. Takže to je super. Takže za mě je parádní hra. Akorát teda těch postav... Trošku mě tam ještě přijde divný, že když si vybírám tu postavu, tak mi tam nic nenapíše. Teď si vyber postavu. I když v nějakém tu módu to psalo. Ale tady v tom ne. Tam prostě je postava. Ani nevím, že si mám něco vybírat. A není tam její jméno, takže ty názvy nebo jména těch postav jsem se dozvěděl až z toho přiloženého souboru, kde byly napsané nějaký triky. Takže pěkný. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí, který se nahrávám. A pokud chcete nějakou hru, tak i na přání. Jako tady Petiu chtěl Capital Punishment nebo Punishment. Tak tam zjistíte, jak mě můžete podpořit a zažádat si o hru na přání. Tak dobrý. Příště se uvidíme u další retrohry.